Pane Zelinko, chtěla bych se zeptat na dvě situace. První ze 13. minuty zákrok proti Kuchtovi. Jak jste tuhle situaci vyhodnotil? Dobrý večer. Tak tam se jednalo o situaci v pokutovém území domácího mužstva, kdy hráč Kuchta šel do soboje, došlo k lehkému kontaktu, ale intenzita nebyla taková, abych nařídil pokutový kop. Při Kuchtovu gólu, jak probíhala komunikace ohledně celé té situace? Tak situace se nejdřív řešila, jestli hráč Masopust zahrál rukou či nikoliv, tam se dle mého názoru jednalo, že hrál dovoleným způsobem, podle nového výkladu pravidel je to ta část, kterou hráč může hrát. A i podle nového výkladu, když ten hráč takhle hraje, tak může být normálně dosaženo branky. Takže nejdříve Vára rozklíčoval, jestli se hrálo rukou či nikoliv a potom ještě řešili offside, jestli byl nebo nebyl, protože Kuchta se vlastně vracel na tu dorážku, tak z toho důvodu se to rozklíčovalo. Díky za vaše vysvětlení. Prosím.